To je dobrý den. Tak dnešní ráno vypadám takto. Mám úplně jsem rozcuchaná a mám u sebe zvířátko. Je to Věkončík a jmenuje se Rozárka. Věcí tady nedělá. Jenom se díval na videa. A má u sebe hromadu plyšáků. Rozárka zase zašla. Tak to ještě tam nemám deku. A asi nic moc vám k tomu neřeknu. Takže ahoj.